Tady Venezuels dáme hru CZ. A co takhle si dneska dát stream s tou Star Warsovou tématikou? Dámy a pánové, dnes si dáme LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jelikož můžu už streamovat s webkou, s mikrofonem, klasicky, protože máme funkce, takže si dáme dneska od 20:00, anebo víte co, dáme to dřív. Dáme od 19:00, ten cca od těch 7, do těch 9 bychom mohli dát Skywalker Ságu a dát si nějaké questy tam, ať se něco děje. Doufám, že vás dorazí hodně. Takže jo, dorazte a uvidíme se na dnešním streamu od 19:00.